veselá, propojující lidi, kreativní a často o sobě pochybující. Podle mě největší umělec je příroda. To mi byly asi 3 roky. A brácha s tátou odjížděli někam na dovolenou a nevzali mě. Já se snažím věci neřešit úplně moc radikálně. Myslím si, že nejvíc taková jako radikální věc pro mě bylo, když jsem se rozhodla, že po právech se budu věnovat vaření. Několik například zemětřesení na Zélandu, což bylo 7,5 Richterovy škály a já jsem zrovna byla docela kousek od toho epicentra. Spíš toho moc neříkám a úplně to v sobě dusím. Asi když jsem byla v Guatemale, tak tam byl takový kakaový rituál. Tak přitom. Chtěla jsem se dostat do jedné hodně dobré restaurace, jedné z nejlepších na světě a když jsem tam pak byla, tak jsem zjistila, že to vlastně vůbec není, že vůbec není o co stát. Pro mě to není jeden člověk, ale jsou to všichni lidi, co žijou svůj život a jsou s ním spokojení navzdory všem okolnostem. Mám to tak jako půl na půl. Dřív jsem, myslím si, že víc mluvila a teď se snažím čím dál tím víc naslouchat, protože když mluvím, tak se nedozvím nic moc novýho. Občas bych chtěla být trošku větší jako freestylista. Já si hodně věci plánuju a ráda bych byla větší v tomhle tom jako freak. Já mám docela ráda domácí práce. Samozřejmě nejvíc miluju vaření. A pak druhý je asi uklízení lednice. To mě hodně baví, to přerovnávání. A obecně takový jako přerovnávání a třídění věcí. To mě baví. Já si myslím, že láska je úplně všechno. Že neexistuje na světě nic jiného než láska. A to, že něco je vnímané jako zlo, tak je to podle mě jenom nedostatek lásky. Možná se mi mění názor na cestování. Že dřív to bylo moje úplná jako závislost a teďka si čím dál tím víc uvědomuji, že kvůli tomu, aby mi bylo dobře, tak nepotřebuji jezdit daleko. Že to najdu u sebe. Mám fobii z věcí, co jsou položený na okraji stolu nebo něčeho. A potom nerada plavu v moři nebo někde, kde nevidím na dno. Že mám hrozně moc energie, protože beru drogy. Od mý kamarádky takovou sklenici zavírací, který byly přání, které se mi splnily a k tomu spoustu papírku, abych se tam mohla psát přání a házet je do té sklenice. Přemýšlím a dost mi to pomáhá uvědomovat si tu konečnost, že jsme tady a že bychom ten čas měli dobře využít. Omdlít.